Ačkoliv můžete mít pocit, že stojíme v malém městě za Prahou, není tomu tak. Nacházíme se na území hlavního města, v újezdě nad Lesy. Typickou vilovou zástavu místní čtvrti připojené k Praze roku 1974, ale nechme stranou. Nás dnes zajímá zastávka Zbyslavská, téměř prostřed západního cípu městské části. Zastávka je zřízena na hlavní ulici Novosibřinské a rozkládá se po obou stranách křižovatky s ulicemi Zbyslavskou a Svojšickou. Nástupiště směrem na sídliště Rohožník stojí na nízké opěrné zídce nad sníženým chodníkem. Konstrukce je jednoduchá, jen z betonových panelů, což ale lze pochopit, protože tady většina cestujících jenom vystupuje. Jiná je ale situace v opačném směru, odkud místní vyrážejí na metro Černý most nebo Želivského. Tady najdeme široký dlážděný chodník a taky přístřešek pro deštivé dny. Již zmiňovanou maloměstskou atmosféru dokonale dokreslují četné stromy a travnaté pásy podél silnice. Celkově to působí velmi klidně a příjemně. K vidění toho v okolí však příliš nečekejte. Újezd nad Lesy je totiž typickou obytnou čtvrtí, odkud většina obyvatel dojíždí za prací hlouběji do Prahy. Zřejmě díky tomu jsou tady během dne velké rozdíly v počtu cestujících a zastávka je tak na znamení. Jako asi jedinou blízkou atrakci lze jmenovat Klánovický les, který se rozprostírá na sever od nás za několika řadami domů. K jeho návštěvě sice lze využít zde zastavující linku 251 na nádraží Klánovice. Pro většinu Pražanů ale bude mnohem jednodušší jet tam rovnou vlakem. No a shrnutí na závěr. Okolí zastávky je sice obklopeno vilkami bez výrazných zajímavostí, za to ale s bohatou zelení a velice příjemnou atmosférou a proto dnes hodnotíme 49%.